Ale Jirko, ty jsi minul povolání. Právě. To má zase narváno chybí bráno. Jo, měl to být popelář. Ale pojďte mi tohle natahovat síla. Hej, Karlička, fungovala. Kousek zpátky. Zpátky kousek. Dík navigátor. Dvakrát kafe. Oblast. Ale Jirko, my jsme museli zaoblit, neudělal tam špičku. To jsme mohli zabodnout vedle teďka, ty. Skoro jo, ty takový bordel. No, ale už to ne. Máme teda nějaký tady to vlastně, no, nevím, jo. Jaký je teda plán toho? Plán je, že si to musí